Prosím, pane poslanče. Já děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, já bych rád na dnešní jednání o důvěře vládě přinesl jedno téma, které tady bylo jenom okrajově zmíněno, ale je a bude klíčové pro naši zemi v následujících letech bez ohledu na to, jaká vláda nám bude vládnout. A to téma je voda, respektive její nedostatek. Vláda, která zde dnes před nás předstupuje, zmiňuje boj proti suchu na několika místech svého programového prohlášení. Já si dovolím ocitovat jednu větu z oddílu Životní prostředí. Zajistíme lepší legislativní i věcnou ochranu vodních zdrojů a především zdrojů pitné vody. Jak libě mě jako člověku z Jižní Moravy tahle slůvka zní, z Jižní Moravy, která je ze všech regionů nejvíce postižená a ohrožená suchem. Ovšem jenom do okamžiku, než si vzpomenu, že Ministerstvo životního prostředí pod vedením staronového ministra podporoval a podporuje projekt, který ohrožuje strategický a nenahraditelný zdroj pitné vody pro téměř 150 tisíc lidí žijících na pomezí Jihomoravského a Zlínského kraje. Hovořím zde o podpoře těžby štěrkopísku jenom pár kilometrů od mojí rodné Strážnice. Těžební prostor mezi obcemi Moravský Písek a Uherský Ostroh je téměř doslova, co by kamenem dohodil od prameništ, které jsou, jak jsem již uvedl, zdrojem pitné vody pro téměř 150 tisíc lidí a tento zdroj je potenciální těžbou zásadním způsobem ohrožen. A je to problém akutní, protože v současnosti probíhá řízení o stanovení dobývacího prostoru u oblastního báňského úřadu, které bylo prozatím pozastaveno a čeká se na rozhodnutí rozkladové komise právě na Ministerstvu životního prostředí. A co je důležité? Proti těžbě se staví Jihomoravský kraj, proti těžbě se staví odbor životního prostředí dotčené obce s rozšířenou působností, to je Veselí nad Moravou. Proti těžbě se staví představitelé 57 obcí, které tyto zdroje zásobují pitnou vodou. A taky se proti ním staví několik desítek tisíc lidí skrze dvě petice. Sám pan ministr Brabec na druhém zasedání výboru pro životní prostředí uvedl, že má k dispozici 8 posudků, z nich jenom 3 jsou pro těžbu, těch 5 říká něco jiného. A já bych rád připomenul, že ve zmíněných 57 obcích volilo v těchto volbách hnutí ANO více než 19,5 tisíce lidí. Já jsem si prošel programy hnutí ANO jak v roce 2013, tak program pro tyto volby a přestože se dost liší a vypadají, jako by patřili dvěma různým stranám, tak ani v jednom se nepíše, že hnutí ANO bude podporovat ohrožení zdrojů pitné vody. A pokud to tato vláda nebo jakákoliv jiná myslí vážně s ochranou zdrojů pitné vody, tak logicky musí využít všech zákonných prostředků, aby takovémuto nezodpovědnému hazardování se strategickým zdrojem pitné vody, a já to číslo zopakuju, pro 150 tisíc lidí zabránilo. A já bych se prostřednictvím pana předsedajícího rád zeptal zde přítomných členů vlády, jestli ta slova, která jsem četl na začátku, ta věta je myšlena vážně, nebo je to jenom nějaká snůška řečí, které mají obalamutit voliče. Děkuji za pozornost. Děkuji.